Já se nebudu dopršovat nikoho. Já se nebudu dopršovat ani Evy Kučerové. Nikoho. Nikoho v České republice. Mě nezajímá, jestli zemřu zítra, nebo zemřu za 10 minut. Pro mě nikdo nic neudělá. Já jsem pro nikoho nic neudělal, nikomu jsem nic nedal, takže pro mě nikdo nic neudělá. Říkám jedno. Jsou teda pryč. Šel jsem někde pryč, zamotal jsem se. Samozřejmě a jsou blízko tábora, kde jsou hory Matky Boží, v blízkosti hor Matky Boží. Sám bych byl zvědavý, kdo chodí začátkem července v dešti někde na určité cesty, do lesa a tak dále. V Kojetině znám lidi, kteří tam založí rodinu. Umíjou jenom dobře zapálenou cigaretu mít, pochlastávat lahvové pivo a to je tak všechno v téhle zemi, kurva. Ano, znám lidi normálně v Kojetíně, ne, kde já žiju, kde umíjou jenom chlastat a umíjou urobit co a umíjou druhé ponižovat. Druhé ponižovat a říkat, že oni jsou něco, vole. Že oni, já nevím, co oni dokázali, kurva, hajzli. Ano, 500 korun poplatek. 500 korun poplatek, městský úřad, Kojetín, huk, za něco, že o někom něco mluvím. Furt jenom problémy. Vlastně vysát člověka, snažit se ho zabít, zlikvidovat a já nevím co. Ano, Kojetín, hanácká metropole, hanácká vesnice, která má 5000 obyvatel, co se týká Evy Kučerové, je někde v Plzni s nějakým Jirkou, nebo kdo ví co. Většinou jejich cíl není moje zničení. Nezajímám je. Jo, a vyloženě silně pochybuju, že někdo z nich dělá tyhle ty akce. Aby chodil v mokru, v dešti, v lese, měl promočené boty, všechno ponožky a všechno na sračku promočené. A chodil mimo cesty a kdo ví kde. No nic. Vím jedno, pokud se vrátím do Kojetína a bude tam někdo z lidí bydlet trvale, v Husově ulici, ať je to kdokoliv. A uvidím ho, že má zapalenou cigaretu, popravím tu svini. Je mi uprdele, co on chce po mně. Já nejsem kuřákem a nehodlám se nechat zmanipulovat lidmi žijícími v Kojetíně, aby oni mě přikazovali, že pokud nezačnu kouřit cigarety a nebudu pít alkohol, že zlikvidují mě Honzu přece chtěla, že mě zničí a že prostě nemám nárok na život nebo nemůžu existovat, nemůžu bydlet ve městě Kojetín, pokud nebudu kouřit cigarety. Jo, nikdo mě tenhle názor nebude říkat, nikdo. A jedno jisté vím. Nepřátelé jsou ti, co kouří cigarety. Celý lidský život byli mými nepřáteli. Chodil jsem do odborného učiliště Křenovice u Kojetína. S odpornými zrůdami, kteří uměli jenom hulit marihuanu. Využívat druhého k práci a ještě k tomu si z něho dělat výsměch, prostě vysmívat se mu. Jestli si myslíte, že si budete zahrávat se mnou, s Honzou Přecechtilem, a nejenom se mnou, ale i s jakýmkoliv jiným člověkem, který mi patří do mé rodiny, mně je to úplně jedno, kdo to je, já se nezajímám, ať je to kdokoliv, tak špatně budete dělat. Potkávám jednoho sráče ve městě Kojetín, u řeky Moravy, mně je jedno, kdo to je, já moc dobře vím, kdo to je. Jenom hulení marihuany, toho zajímá. Hulení marihuany, druhého sráče zajímá kouření cigaret. Pohybuje se ve městě Kojetíně a snaží se bohulibě žvanit a kde si cosi. Zatím jsem ho viděl jenom na čtyřkolce a kde si cosi. Silně pochybuju, že s tímhle člověkem někdy za lidský život jedná. Až bude mít moje cesty, můžeme se spolu domluvit. Naschle.